všichni tu měli velký sen. Nadšení lidé, kde se vzalo, každý chtěl být hasičem. Bude dobrý hasičů nástup před pódiem. Já si vás tady srovnám. Tak, družstva, končit. Pozor. Tak, já vás tady vítám. Hej, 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 za jeden pro vás stáhnem. Hej, hej, hej. Já bych se chtěl předně poděkovat všem, co se tady podíleli na té přípravě, aby jsme se zde mohli sejít a všechno mohlo probíhat, vše zajištěno. A tím jim všem děkuju, co se na tom podíleli. A teď jsem si jenom připravil krátkej výpis z naší kroniky, co se zde událo. Tak já vám děkuju provedení slavnostního pochodu a teď byste přišli ocenění. No buši, nějaká malá pozornost. Tak ocenění jsme rozdali. Já bych se chtěl ještě pozvat k nám na pódiu zástupce okresního sdružení Tábor, paní Kláru Peclinovskou. Takže chtěla bych pogratulovat k takhle úžasné dlouhé historii. Ne každý spolek se může takhle dlouhou historii pochlubit, ale historie už je napsaná a je zásadní se postarat i o budoucnost dobrovolných hasičů v Želči. A já věřím, že vy k tomu máte skutečně dobře nakročeno díky vaší činnosti s mládeží. Nyní mi tedy dovolte, abych za tu dosavadní práci, za tu práci budoucí předala tady zástupcům čestné uznání krajského sdružení. Já moc děkuju. Náš sbor moc děkuje. Tak, sbory dobrovolných hasičů. Rozchod. Pozor. Tak pozor a rozchod. A nechám si tady jenom želecký hasiče. Tak želecký hasiči, dvouřa nastoupit. Tak udějte dvojřa. Tak, bych poprosil tady na pódiu pana Václava Slunečka. Tak, další vyznamenání tady máme pro Lukáše Marnu, který se bohužel nemohl dostavit. Tak, tak dále, čestné uznání panu Jiřímu Doudovi za zásluhu a rozvoj požární ochrany.
Pak dále čestné uznání Haně Ryšavé, která se taky bohužel dneska nemohla dostavit. Dále čestné uznání Kateřině Houtkové za zásluhy a rozvoj požární ochrany. Tak, dále čestné uznání Jiřímu Cintlovi za zásluhy a rozvoj požární ochrany, bože Jirka se taky nemohl dostavit. Tak, dále čestné uznání Josefu Hruškovi za zásluhy a rozvoj požární ochrany. Tak já bych se chtěl pozvat pana Milana Břendu, kterému OSA uděluje stužku za 10 let obětavé práce. A děkujeme. Teď tady trošku malinké překvapení, doufám, že to nebude vadit. Tak zase jenom tu medaili, jo? My to ještě uzdravíme. Další medailo za věrnost za 10 let obětavé práce OSA uděluje Ondřeji Kadlecovi, který se bohužel také nemohl dostavit. Ale gratulujeme. OSA Tábor uděluje Jakubovi Houtkovi medaili za příkladnou práci. OSA Tábor, tedy okresní sdružení hasičů, pro ty, aby věděli i neznalí, uděluje Evě Houtkovi medaili za příkladnou práci. Tak, okresní sdružení Tábor uděluje Josefu Čaňkovi medaili za příkladnou práci. Děkuju. Já bych to nečekal. Tak, dále OSA Tábor uděluje inženýru Janu Houtkovi medaili za příkladnou práci. Takže já vám děkuju za účast a doufám, že se tady odpoledne hodím. A děti? Děti dáme, tašky dáme, ne? Tak Eliško, pojď si to. Eliška. Pozor, Elišku. Tak poprosím vedoucí tady mládeže, ať se o to postará. Poprosím vedoucí mládeže Elišku Míškovou, ať se tady postará o děti. Tak dobrý den, jelikož tady máme vyznamenání a máme takový krásný výročí, tak jsme si připravili něco i pro naše děcka. Máme tady určitě děti, které jsou s námi od začátku, takže i nějaké malé pozornosti. Já bych potřebovala, aby si nastoupili malinký děti, jestli můžeme. Tak už jdeme. Tak už jdeme. Pomalinky, jo? Za ruku. Tak a zase přesad. Opatrně. Tak, super. Tak, teď poprosím Nikolku Hněvkovskou. Adéla Míšková. Ondra Podzimek. Ondra Podzimek. Michal Šerý. Tereza Komarová. Radovan Hlaváč. Jan Míšek. Zuzka Houtková.
Maruška Houbková. Jaroslav Šerý. Jakub Bučinský. Míša Hrdličková. Natálka Marunová. Máte všichni tašku? Josífek Čaně. Tak my vám hrozně děkujeme, celý sbor. Já bych se chtěl jenom zmínit, že i tady v obecním sále je projekce fotek hasičských a výstava některých pohárů a diplomů k nahlédnutí, takže se určitě můžete podívat. Dále ještě otevřená hasičárna, škola, mateřská školka, když jste se ještě nebyl podívat, tak můžete se podívat. Thank you.
A nyní, dámy a pánové, mi dovolte, abych předal slovo panu starostovi z jeho řečí. Děkuji. Pěkné odpoledne, vážení přátelé. Pardon, takhle to možná... Tak, už se slyšíme? Dobrá. Tak ještě jednou pěkné odpoledne, vážení přátelé, milí hosté. Dovolte mi, abych vás všechny přivítal v Želči na oslavě 140 let od zahájení výuky v naší základní škole a zároveň 140 let od založení sboru dobrovolných hasičů v naší obci. Já děkuji panu starostovi za jeho slova a poprosím zástupce místních dobrovolných hasičů o jejich zdravici. Den. Vážené dámy, pánové, hasiči, dovolte mi, abych jako jednatel našeho sboru dobrovolných hasičů řekl několik slov u příležitosti oslav 140. výročí založení. Členové našeho sboru po celou dobu existence spolku plní důležité společenské poslání. Zabezpečují ochranu majetku před ničivými následky požáru a dalšími živelnými pohromami, ale také velkou měrou se podílejí na kulturních a společenském životě v Želči. Rovněž děkuji zástupcům našeho SDH a poprosím pana ředitele magistra Petra Cábu, aby pronesl svou řeč. Vážení rodiče, milí přátelé, dovolte mi, abych vás srdečně přivítal na kulturním vystoupení při příležitosti 140. výročí založení naší školy. Do základní školy v Želči začali první žáci chodit roku 1878. Během této bohaté historie do školy chodili celé generace obyvatel Želče a okolí. A poprosím paní ředitelku Janinu Zajac o její proslov. A současně poprosím paní učitelku magistru Atanasovou, jestli pomůže s překladem z polštiny, to je pro mě překladovský oříšek. Szanowni Państwo, jesteśmy bardzo szczęśliwi, że jesteśmy tutaj. Vážení přátelé, jsme velmi potěšeni, že můžeme se tady setkat s vámi. Dla nás i dla našich učňů je to velká přijemnost, že můžeme obcovat s vaší kulturou. Pro nás i naše žáky, pro naši školu i vaši školu je velká podsta, že můžeme spolupracovat. Pojďme, dámy a pánové, ještě jednou prosím společně poděkovat všem zúčastněným za jejich slova. Zúčastnění můžete opustit pódium, děkujeme. Já využiju mezidobí k tomu, abych zmínil, že i my jsme velmi rádi za to, že tady máme v obci, myslím si, že nádhernou školu, kvalitní školu, která, jak bylo zmíněno, má od nás plnou podporu, stejně tak jako sbor dobrovolných hasičů, který funguje asi tak, jak by správný sbor dobrovolných hasičů fungovat měl. Tak a pojďme k dalšímu bodu našeho programu, což je vystoupení našich dětí a paní učitelka se hlásí o slovo. Tam do mi tu
začalo, to už hrozně dávno. Všichni tu měli velký sen, nadšení lidé, kde se vzalo. Každej chtěl být hasičem. Hej, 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 za jeden průvod stáhnem. Hej, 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 chlapí ženský. Hej, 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 spolu všechno zvát. Hasiči želejský. Pomáhat je smysl, pro co žijem. Každý z nás to dobře ví. Rovně stát, za druhý se bijem. Sirény, když krajem zí. Hej, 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 za jeden pro vás stáhnem. Hej, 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 chlapí ženský. Hej, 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 spolu všechno zvát. Hasiči želejský. Hey, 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 spolu všechno zvládá, si všichni.